Hop! Purple! Hazmat, já. Ahoj, Miško. Ty vole. Opět jsem zapomněl, jak se to hraje. Takže... Alright. Nemůžu tě přejmenovat, děvče, že bychom s tebe udělali nahned myšuli. Nemůžem. To je škoda. No nicméně. Tak. Takže tohle je teda naše, vole, ultimátní trpaslice. A teď jak se to hrálo, vole? Já ji vlastně nemůžu kontrolovat úplně. Aha. Tohle ty nemůžeš překopat, děvče. Mhm. Tak, než to tady pokácíme, uvidíme, co se bude dít, vole. Frejka to tam pěkně odnosí. A to je to teda ještě kutat jako neumí? No, asi ne. Tak to tady prostě trošku skácej. Mhm. Máme druhýho pazdráta. No, tak si poraď, chlapče. No dobře, to je tohle. Ho? Hý? Ho? Technologie, no jasně. A pokud vím, tak se postupuje prostě tím, že vyrábím ty věci, no, prostě, který můžu vyrábět, a čím víc jich vyrobím, tak se to postupuje. Asi. Počkej, takže... No počkej, ale musíme tady zjistit, jak tady něco vyrobit už. Totemec nepotřebujeme. Protože totem je třeba umístit, až budeme úplně hotový. Až budeme mít hotový zdi a domeček a tyhle ty všechny věci. Alright. Takže... Vymainkraftíme žebřík. Žebříky se vždycky hodí. No. A no, nic jiného stejně nemáme. No tak vole. Alright. Tak to tady vyprdí takhle nějak to. Jeden z vás by mohl začít kutat dolů, že jo? Konec konců jsme trpajzlíci. Bylo by dobrý asi to nějak jako to... No. Počkej to... Jo, hele, už to můžete. No, tak to tady srovnejte pěkně. Šup. Jo, ono to nešlo, jasně, ono to nešlo vykutat, protože na tom rostly ty stromy, chápu. Alright. Tak to tady pěkně zarovnejte. Vyprdí. Někde. Klidně bych se nebál zabít i tady toho slimáka. Ale nevím, jestli to jde vůbec. Slimáka, vole, hle, myždě. Slimáci jsou ty, co nemají domeček. Prostě slimák je hlemejš, který ho stará vyhodila z bytu. To je hned. Fakt nemůžete útočit, jo? No dobře, jo. Máme task? Vážně? Jasně, takže musíme postavit víc žebříků. Vykutat, vole, tunel do země, jasně. A tady nahoře si postavíme domešek. No dobře, tak tím pádem díru do země bych udělal třeba tady. Víš, až tady takhle. Abychom si to tady zbytečně nepodkopávali. Protože kdo ví, jak to bude fungovat. Já jsem sám zvědavý, pak už to vůbec nepamatuju. Ale vím, že jsem na tom strávil, vole, hrozně času. A tohle ještě k tomu vygenerovaná mapa, není to kampaň, takže... Nějaký nasraný pták, kámo. Škoda, že nemáme luky, šípy a takové věci. Tak. A tady můžeme začít dělat díru.
Počkej, takže můžeme udělat víc žebříků. Můžeme udělat víc žebříků. Uděláme víc žebříků. Výborně. Jasně. Takže jedeme dál. Postavte si tohle a ty vole šutry musíme někde nabrat nějaký, no. Štíty vole a čepičky si můžete udělat, udělejte si čepičku vole, proč ne? Tak, jak vám to jde? Na hovno, protože tam nejsou ty žebříky, takže serte sem žebříky. Tak. No. Jste schopni rozkopat ty šutry, snad jo. Zřejmě ano. To rozkopej úplně, protože tady má všechno dvě vrstvy, že jo? Jako jednu zadní, jednu přední. Z toho taky vyplývá, jakým způsobem budeme stavět ty baráky, no, ale ty vole. Bude to malinko boser. Co pak? Já, přišla další paní. No jeda. Ono to nějak půjde. Nějak si s tím poraděláme. Možná. Ne, to jsem nechtěl. Dobře. Au. To zatím úplně nepotřebujeme. Proč ty nehraješ žádná muzika? Furt nic neslyším. Whatever. Asi je to nějaký rozbitý. Kurva, proč je dneska všechno rozbitý, vole? Ty vole, to já si k tomu se nějakou muziku budu muset pustit, Joši. Ty vole, to si piješ. Nevím, jestli to bude slyšet. To poznáme. Ještě teda můžeme pro jistotu tady to utnout. Co máme dělat? Jo. Sbírá šutry. Tak. Myslím, že se to vůbec nemusíte bát, vole. Slepka. Tak. Lano udělat nemůžem, na to potřebujeme ovci. Pochodně můžeme dělat, no. Ne, že by nám to moc pomohlo. Ale, k něčemu to bude. Počkej, ale jak ty... A kam jako zmizely ty torčky? A, máme 40. To jsme hodně přehnaný. Že se mi třeba jako dát nejde. Takže to zkuste kutat takhle. Ještě můžeme ještě něco. Ještě čepičku. A ještě čepičku. Vodějí čepičky. Dobře. Dobře. Takže děcka. Vybavte se krumpáči a všimte tím. Vemte si čapičky. Že jo, vole.
Přibyš. Všichni si vemte pořádnou čepičku. Tak to zatím nepotřebujeme. No, kde budete spát, teda nevím, protože postele zatím asi trošku nemůžeme. Výborně. Ty vole, jak my to uděláme, vole? Jak my to, ty vole, uděláme? Piči. No zatím asi nějak teda. Cukrou. Noční pták. Co nudíte? Čekej, ty vole. Podle mě potřebujeme furt. Stromy potřebujeme rozhodně neptále. Ale teď by mě ještě zajímalo, jak si dělali ty zdi, ty vole. Ještě nejsem úplně jistý. Nejsem si vůbec jistý. Čkečkej. Potřebujeme víc žebříků. Tak. No. Co byla další píčus, ty vole, což nevím, jestli je úplně dobře, protože ty vole... Ještě nemáme ani postel. Ty vole! No běžte, ne, ty vole. Ty už jsou tady zombci, ty vole. Jdi na to. Bude dobrý. Vylesla břízka. Jdem do ní. No jo, ale... Co dál? Dobře. Tyhle víc toho asi neudělám. Nicméně jak to teda je, můžu prostě vzít hlínu, prdnout jí sem a tu hlínu pak jako z té hlíny pak něco udělat. Můžu, ale. Takže můžeme jako dělat hlíněný zdi vlastně. OK. Tak dobrý, tak to tady vykácejte. Tady tohle.
Bude to. Co jdu tady vyčistit, děvče? Neptal. Vidíte bobulky, vole, buďte v pohodě. Zabijte tady ty věci, co chce. Jestli z nich padne něco zítečního. No a tohle podle mě není železná ruda. Železná ruda je totiž tuto. Sypíš. Takže se mě to rozjetěl. To víš, takhle by to šlo. Takhle by to šlo, jen jsem si měl pořídit strašně moc cigaret, ty vole, protože co tady u toho jako budu dělat, vole, to nevím. Fajda! Kill it with fire! Kill it with violence! A pobylí, když tak jako posekejte taky, no, kurva, jasný. Bez toho bude k něčemu dobrý. No a za 46 minut přijde armáda, vole, nemrtvých hovat a všechno tady zašlapou do země. Taková divná kombinace Minecraftu, ty vole, 7 Days to Die a různých podobných věcí. Všechno rozjebajte, když si můžete udělat příčku pro jistotu. Doufám, že jako můžou slít dolů, i když ho uvidíme. Co to tam pičuješ? Pustí, on se tady zachytává voda z toho deště, to je docela sajk. Takže myslím, že na to pak budou potřebovat nějaký kyblík, aby to mohli odnášet nebo tak něco. Tak. Postavíme ještě pár těch příček. To veš. Takhle by to šlo. Takhle by to jako šlo. Ty už nemůžeš nahoru, děvče. Musíš vylíct, no. Taky. Konec, chutí do toho. A tady teda asi budeme bydlet. Akorát. Ne, očkat.
Tady blbý, že to musí všechno nosit tam nahoru. Ten menší ojebík. Nicméně. Vemte si všichni to nejlepší, co to jde. Máš čepičku. Nemáš čepičku, vy máš čepičku. Ty taky. Let tohle. Tak, nějak si tady s tím poraďte, kucí dole. Měli bychom asi začít vymýšlet, jak začít bydlet. Třeba stůl, dvě židle aspoň. A... pět postelí, jo. Ty vole, jste se zbláznili. Víš, děvče, nemáš co dělat? Neexistuje. Koukej kuta, co to jde, ty vole. Ty vole, co je to za muziku, vole? Neznám, co to dělá v mém playlistu. Slyším poprvé v životě. To zní, jak kdybych ty vole, nebo to, víš co, to jsou vole písničky, co používám, nebo jsem používal, když jsem dělal videa různý. A tohle teda zní, jako že jsem natáčel nějaký jako hodně laciný porno, ty vole. No. Což je konec konců, ne, není to možný, vole. To je fakt nahoru, že to musí všechno nosit nahoru. Asi bychom ten jako hlavní barák měli fakt postavit jako tady, no, ale... jak toho docílíme? Můžeme to udělat z hlíny, jo, prostě. Udělám si hliněnej domeček. Moc jo. Moc se mi to teda nezamlouvá. Ale asi by to šlo. Se měli blíž, víš? Tak jo, řekněme, že tady... postavte tady tohle. Serem. Tak nám tady ale poroste chlív v tom, tyhle, to fakt chtěl spíš těch šutrů to udělat. Kurva! Zombie! Not good. Pojď, to umátíme. Hej.
dostaneš. Send an expedition? A to vůbec nevím, jak se dělá. To je nějaký DLCčko, který tam dřív nebyl. Portál upgradeovat, vole, to jako to vůbec nevím ještě. Teď co bude to potřebovat? Víc žebříků. Co to je, ty vole? Dejte tomu do držky, no vidíš. No vidíš, teď. Tak bylo třeba bys udělal tohle. A udělal tady nějakým střechu. Už byste měli v pohodě zvládnout, to tam jako nasázet odsud, ne? To víš? Ne, nebudeš to kutat. Tohle tam uděláš. Šup, snažte se vymásla. Tak. Ať nás ty zomci nelezou. No šup. Vyprdi. Dammit. Málo, jo. To tady uděláme taky. Zkusíme si udělat improvizovaný domeček. Teď se mi říká, že to úplně takhle asi nepůjde, ale snad jo. No vidíte, jak jste šikovný. Šup. Šup je pro hlínu, děvče. Byl ostatní žádný flákání. Svítící houba, berte. Nevím proč, ale berte. Klidně zmaďte slimáka. Kurva, hle, mejdě. Klidně si sem takhle můžeme udělat trošku světlo nějaký. Co? Žalovat, půjde. Tady pan Strmek, který taky nebude zavázet dlouho. Tady roste obilí dole v tom podzemí? Určitě skvěle daří. Šup prdi. Valte. Uděláme z toho improvizovanou místnost, aby na vás tady nechcelo prostě, no. Takže tohle je trošku Minecraft style. Tím, že vlastně můžeš vole vykutat jakýkoliv bordel ze země a tu krychli pak zase použít na něco jiného, že jo? Což je OK. Zajímá, jestli ta muzika vůbec slyšet a jestli je slyšet společně se mnou. Takže se na to podívám. No. Vole, to přepal, to je Mass Effect, starý. Takový námet.
No ale už to bude. Takže už se nebude chcát aspoň. Což teda vůbec nevím, jestli je k něčemu dobrý, ale rychle zjistíme. To rychle zjistíme. Fucking hell. No jo, ty vole, ale co teď? Craft items, vole, no, ale nemůžu craftit itemy, protože musíme zabít ovci nejdřív. Možná i slepici, pro jistotu. Co je, vole? Víš ho? Blbý ovec. Těm ovci je to úplně jedno. Zapte tu pepku! To víš. Už to bude dobrý. Čekej, tak... Změnil jsem názor, uděláme tady díru. Duši! Ty duši jsou docela nějaký debilní. Jo. No, to bude, vole. Jo, on mi vyhazuje věci totiž ze skladu, ten čůrák. No to je zmrt. Unbelievable. A jdem do té ovce. To víš. No je to. No. Tak makejte. What the? Tak tyhle kucí až k nám dojdou, tak je poprdeli. Vyjdou z nějakého důvodu na druhou stranu teda, ale... No jednoho dne k nám dojdou, no ty vole. To jako není dobrý. To není dobrý. Šup, pohněte s tím, ty vole. Šitlich. Prasohnus. Myslím si, že jdeš, ty vole. Víte ho přes trošku někdo? To víš? A tak šup. Hodíš to. Easy business. Tak uvidíme. Jesus fucking Christ. No jo, ono je noc vlastně. Je
Já tady z té strany asi udělám normálně nějakou zábranu proti těm goblinům, ne? Třeba vykácím ty stromy a postavím tady prostě zeď, vysokou jak prase, aby to nemohli přelíst. Doufám, že neumíš plhat po zdech, tedy. No, konec konců jenom jeden způsob, jak to zjistit, že jo? Juris. Nevím, jestli umějí líst po zdech. Aha, oni už jdou. No, moc se jim nechce, zdá se. To je dobře, jen si tam zůstaňte, kucí. A vy to tady doserte, prosím vás, jo? Piči. Ty vole, už můžeme zdi? A můžeme normálně také srát tady? Jo, můžem. No tak paráda, tak se tady začneme takhle postupně. Postupně tady z toho začneme dělat domeček, no prostě. Mám tady neporostou pičoviny vevnitř. Otázka je, jestli teď budu muset zbourat tadyhle to všechno, anebo... Replace front air. Ono to půjde. Pecka. No a budou tady dveře, ne? No, už jsme v pohodě, ne, co? Nejsme? Jakž to, že ne? Když jsem teďka tam postel, tak jako... Tohle se furt nepočítá jako uzavřený, vole, přístřeší, jak to, vole? Jako jak... Zombíci už tady dělají bordel, ty vole. To taky si to užijou. Tak ty vole, jak to máme udělat? Zkusíme tomu ještě udělat střechu, ale to podle mě není ono. Ale... To podle mě jako není ono. Že ten přístřešek musí být jako uzavřený ze všech stran, a tak proto jsou tady vole dvoje dveře a dolů je poklop, takže to by mělo prostě stačit, ne? Nebo musí mít jako dřevěnou podlahu? Jako možná jo, no. Možná, že jim prostě nestačí jako ani ta hlína. A za 8 minut přijde vole vražd do smrt a my jsme absolutně nepřipravení. Co děláte vole? Šuje to na srty, jsem řek. Zkuste to tam nadpat, no. Ježíš, ještě tohle trochu. To dáte, ne? Jo, jak hovno. Prosím vás, zabijte tady toho debila. No. Šikovný. Furt se to nepočítá? Nebo jo? Já vlastně nevím. Já nevím, jak to mám zjistit hlavně. A řekl jsem vám, oni se to dali i semhle, ty vole. Neserte mi.
No, moc hezký jsi to udělal, děvče, moc hezký. Ty vole. No nic. Ho, bude to fungovat? Jo. Vyšlo to. Takže musí být prostě zdi ze všech stran, nestačí to prostě postavit jenom barák na tom, na hlíně. Alright. No tak teď tady buďte všichni asi happy, ne? Nebo co? A já bych měl začít asi tady to rozšiřovat takhle dolů. Alright. I když takhle mi to do piči ukazuje, že se počítá i tady to. A tady prostě, tak já to nechápu. No nicméně za minutu bude voser. 18 vteřin? Fuck. Jsem zvědavý, co se bude dít. Vůbec nevím. Ale asi nějaký voser. Proč nejdete na ně, vole, vyšmejdi. Jesus. Proč se neprete s nima? Výkundi. Ne, prostě jdou po mně. Chůru jedny. No jednou to uputáte, no. My jsme tady zatím v chillu. To jako, oni tady budou po nějakou dobu, nebo je musíme uhybat, nebo jak to bude? Chceme ty dveře nějak zavřít? Tak. Zavíráme krám. Tyhle to nevypadá, ale že by jim nějak ubýval čas. Asi spíš budeme muset pak všechny umlátit. No tak to je krásný. Tak to je velice krásný. Vem si třeba armor. No, to je tak všechno. Ty vole. Tak skvěle, co to uděláš, sem vlezou, no. Třeba... Třeba tím neprolezou, ne, tady to pičovino. Tě podle mě, jako podle mě, když bychom to vydrželi do rána, to by zmizeli, ale... To asi neklapne. Hm, spokojený, tak jste udělali díru, no, a co? Ani hovno, vole. Co s tím tady, co to je jako tady to? Nepochopil. Holky chillujou ty vole na střeše, viď. Easy business. Ty vole, to je soundtrack z Falloutu jedničky. Nebo dvojky. Ne, tohle je dvojka, myslím. No, tak asi nic, no. Aha. Z druhé strany jdou tadyhle ty kucí. Nechte vejít dveře, tak pojďte dál. Ne, oni v nich prostě furt budou jebat, no tak to vůbec, jděte na ně. A je to, vole. Hovada hnusný. Tady máš postýlku, jdi si klidně hajnout. Tady ty košťata nejsou schopný tady to přelíst. Ty vaše, že jsem to tady postavil, oh oh. A myslím, že svítá, vole, myslím, že všichni umřete.
Už je to tak? Proč jsi nalehl na tu postel, ty hovado? Jak myslíš, no? No už je den, jak to, že nechcípli? Přece se mi tady takhle nebudou hromadit v té díře, ty vole. Ne, už chcípaj. Teda kromě tadyhle tý pobludy, ale to nevím, jako o co jí tady jde. No nic, tak... Mal smůlu. A už to chcíplo. Už je to dobrý. Fucking hell, co to je za červotoče, ty vole? Proč jsem vůbec lezete, lidi? Já vás jsem ani neposlal. No teď už to zapte, jako. Kurva, někdo mi umřel. Fuck. Já bych se to fakt posral. Špatrinka. No nic no, to se moc nepředvedli kuc. Ale shit. Tyhle, tak tam nebuď a zdrhej prostě, ne? No, vidíš jo, úplně easy. Pak zařval banzaj, vážně. No je to. To se pice tady, ty vole. No, budíš. To je vlastně stromeček si v podzemí, vážně. Okej. Okay. Jak jsem dostal ten zelený mužík? Jak to jako přehopka... Jo, oni si tady takhle postavili svůj vlastní bordel. Tak to je výprc. To je docela pruser, jako. No nic. Ty vole, další. To jsou kurvenci. Ty vole, jdu sem. Tak, banzaj. Třikrát, tady všichni umřem. Čekaj. No, začíš někdo nemá zbraně, z nějakého důvodu. Drháte sráčové, jo. No vidá. No vidá, jsme to nějak přežili, vole. Pohodka. Koupíme kyblík. A je tady kyblík, tak pro ně prosím vás někdo dojděte, jo. Běží děvče. Dovedete sem líst? Nedovedete, to je dobře. Takže ne, no. Pojde. Když budeme mít kyblík, budeme mít vodu, když budeme mít vodu, budeme mít... Budeme moct postavit, vole, to. Ta vírna. Fuck. Pajte, odsud vole vy hovní. Kurva drát. Neutečeš vole. Sračko. Ty vole, to není dobrý. No.
Let's do this. Dej mu. A to Snyder vypustil ze Snyder Cutu. Hovát, nevím proč. Jesus. Já si klidně chci, ale my už tady máme zabydlený a tady máte pojete, tady máte postýlky, vole. No, a je to, ne? A teď už tady můžeme postavit Forge. A když uděláme stoleček, tak můžeme postavit i workbench. Sypeš. Tak teď už to tady bude hodně o něčem jiným. Tady máme jednu forgeu. Tady máme workbench a je to, vole. Už se tady žije, vole. Už se nemusíme bát vlka nic. Kurva, co to na mě spadlo, nůžky pro boha. Mám se zase posrat. Aha, dobře. Tak. Tu workbench, no nic, tak budete muset dál kutat, no děcka, co se dá dělat. Je třeba další patro. Mhm. No. Ale do piči. Tohle sonky mi taky nějaký povědomí. Co se asi dobývají uchyláci? Se klidně snaž, chlapče. Ale my jdem kácet stromce. Tak ale šup. Jesus. Easy, vole. Už to tady začíná něco vypadat. Myslím, že se můžeme prdnout tadyhle toto. Ještě mi k tomu můžete dát klidně pochodem, jak na to vidějí. Co děláš, vole? To si děláte prdel. Počkej, proč to tam, cože? What? Kolik to potřebuje místa, ty vole, tak... Tak to dejte do piči tu torčku, no zase. Dobře, no. Co ti jebe? Jako čo ti jebe? What the fuck? No vidě. No já, už je to tady. K čemu to je? Zjistím. Ale ty vole, co to je za song? A. Jesus fucking Christ. Dobrý. No tak dobrý. Tak, za 19 minut je tady další masakr. Ale podle mě tady tím prostě neprojdou. No. Ty vole, my si můžeme udělat vajíčka? Ne, museli bychom nejdřív postavit, vole, kuchyň, což ještě neumím. Okej, okay. Jak nese ten mozek z toho zombce, ne? Okej. Okay. Oh yeah!
Ty vole, no, potřebujeme železo. A to je prostě jenom tady. Takže nedá se svítit. Takže pak nás tady... Ne, to bude dobrý. Úplně v pohodě. No, už to má zase asi hodinu, ty vole. Tak už bych to pomalu upnul. Progres, ty vole, vypadá... Asi takhle. No, už je slušnej domeček. Už by šlo, no. Ty vole. Fucking hell, jděte po nich, ne? Tady nic, tady nic. Dobrý je to. Připiješ, ty vole. Počkej, jo, jasně. A můžeme vařit. Oh yeah. Uděláme si vajíce, vole. Bude pecka. A za chvilku se odevře brána a všechno nám to tady rozšlapou. No, uvidíme. 9 vteřin, ty vole. 9 vteřin rovnou do pekla. Pojďte vy prdí. To tady je hustý. Tam jdeš, děvče. Co lidneš, ty vole? Pochuť, takový skeleton. Tak tady dostaneme asi hodně popíčí. Jestli sem dojdou ty kusí. Možná, že ne. Práda, už kuchtíme vajca, hele, jak už tady nese ty volský bokači. Teď kuchtíme, co to jde, ty vole. Nebojte, nežerem se, všechno bude dobrý. Ty tady asi chcípnou, takže to v pohodě, vole. Možná. No. Se nudíte až takhle? Tady máte vajíce, hele, jak si proto svíští. To víš. Pivko byste chtěli, tyhle pivka taky nějak budou dělat určitě. Přijdem. Na to přijdem, ti říkám. Nevyhnutelně. Oh. Tak tady ty idioty sejměte, no. Leto. Easy business. No, vy máte smůlu tady, chlapci. Ještě jsem pro jistotu prohloubil tady tu díru. Kdyby náhodou. To je pohoda. To by na genocidu různých zvířátek. Máme totiž hrozný hladík, vole. Tak snad to tady někdo upuchtí. Jo, to vžeho týpek to tam sází, jak kdyby nebylo žádný zítra, ty sázený vejce. What? Pohodě, divočáka zvládneš, ne? Děvče, no tak. What? Musíš ho prostě ubít. Nedá se svítit. To víš, bude pečínka, vole, jako svině. To je Tales from the Borderlands, tyhle, skvělej track. Přísný, můžeme dělat sklo, ty vole, takže sklenice, takže lektvary, takže bordel a všechny možný randál. Ty p***o.
OK, už se to začíná docela rozjíždět. Nemají nárok, pucí. Aspoň zjede ty mardy, teda ne. No je to. Že s tím trpajzici vůbec neserou, ty vole. Nátě. Ty vole, máme knihovnu. Prc! Jde to tam někdo prcnout. Šup. Tohle je dobrý track, ty vole. Z country, kurva. To je ten boss fight? Nebo to v té zimě? Hustý level. Co to dělá? Nevíme. Výborně. Ty pičo. Pasti, klece, ty vole. Různý divočárny. Hustý, hustý. A už můžeme dělat knížky. Akorát nevíme, k čemu jsou, ale rozhodně je budeme dělat. Ty vole, klidně. Počkej, co to tady udělá? Jo, tohle nepotřebuju. Toto zvětšuje život i trpajzdykům. Sypeš? Udělej tři. Ingoust nějaký podobíme ještě. Počkej, jak se dělá ingoust? Jo, nemáme vodu. Dojdem s kyblikem, není problém. Už jsem totiž pořídil kybliky. Takže už můžu sbírat deštěvou vodu. Pohodka. Už máme hotovou tu knížku, no a co z toho teda? To není ono. To je batůžek. To může mít každý. A ta knížka teda jako prostě funguje, jakože funguje, jo. A jak to zjistím? Podle mě jako nezjistím. Je teda trošičku sere. No tak snad ta knížka jako prostě zabrala, no. Jako sama o sobě. Že to teda vycraftila tady bábovka a... A dobrý asi, snad. Čekaj, počkáme až dodělat tady tu a uvidíme. Proč to nekraftí teda v obou plotnách bábovky, vole? To je čo za bordel? Jak si dělej? Šup. OK. Doslova hů, my si můžeme postavit domeček pro sovišku a předpokládám, že v něm jako bude bydlet soviška. No tak ty vole. Tak uděláme prkejška a jdeme na to. Oh. Našný ty vole. Aha, on to musí někdo postavit něčím. OK. Tak ale šup. Čok. Ty vole. No ale kam to dáme vole? Domeček pro sovišku? Asi na střechu, ne? To víš. Až to půjde? Jo, ale jak tam dostat tu sovičku, to nevíme. Dobř. No nějak na to přijdem. Ty vole, mlyn na obilí. A inkubátor na vejca. Ty vole, tady se ještě budou dít věci. Cože? Drdě.
Počkej, já nemám workshop? Mám workshop, ne? Cože? Já mám jenom workbench. Aha. A workshop mít nemůžu. Dobře. Hej, to je asi naše soviška. To víš? Máme sovišku. A je to teda divná soviška, protože chodí po čtyřech. A nemá křídílka, ale kouká jako soviška. Dobře. Máme sovišku. Proč ne? Dáme si ještě jednu sovišku. Jsou tady zase ty vyprcálisti, ty vole. Takže utekla další hodina, kurva, jak dlouho už toho sedím. Co, jak daleko dojdete tentokrát, hoši? Aha. Dobře. No jak libo. Tohle vám fakt moc nepomůže, chlapci. Ale už je tady hustý, ne? Tady bude cesta do středu země. Tady už je to docela hustý. Jakože, ty vole. Soviška. Bojující soviška, no není to boží. To ty krtení tadyhle jako udělají díru, no a co z toho jako budou mít, to nevím, ty vole. A už umím stavit ploty, ty vole, tak než přijdu příště, tak to tam 100% jako nahnojím. Aha, oni prostě udělali jenom díru a teď jako proskočí tou dírou, jo, to mi neříkej. Takže zase hovno, jo, chlapci. Ty vole, vy jste marní. Neuvěřitelný. Ty vole, ta soviška tady normálně chrápe, jakože prostě leží na zádech. To je příšný. A můžeme mít teda hromadu sovišek, ty vole, podle všeho. Takže si uděláme ještě jednu budku, ty vole. Seženeme provazet. Tvíš, jo? Uděje. Aha, počkat. Nemůžete zpomalit, vole, nějak. Já furt, proč oni nežerou? A ono jim to žrádlo asi musím jako dát ručně. To mě poser. Tak to jsem jako opravdu nevěděl. Tak to zkusíme. Že prostě... Aha. Takže jim jsem prostě jako nasypu na stůl žrádlo a je to. No tak to jo. To teď budete žrát všichni vajíčka, ale no. A mě ani nepotřebuje jako židličku k tomu. Aha, ty vole, tak ono stačí sem prdnout stoleček a necpat na něj prostě žrádlo. Tak to je cool. Tady si můžete brát taky, jo, když tak. Jo, to já vám tam ještě naložím, hele. Jo, tak takhle se to dělá, ty vole, tak to jsem, kámo, nevěděl vůbec. A to už jsem se teda dostal hodně daleko a to jsme teda vůbec do teďka jako nikdy nežrali. Tak to je skvělý. Wow, ok. Tak můj v nejhorším prdnem někam ještě stoleček, jo. Preč. Šitlich! Poběžte, vole. Co mu udělal luky, vole, až je taký... Tak. Moje to, vole. Easy. Do psí díry. Všichni umřem. Kde se tady kurva vzali najednou? Hovara vyprcený. Toho chlapka si budeme muset odprášit.
Hovora prašivý. Fucking hell. Juhu. Budeme mít ještě na druhé straně sovičku. Sypeš. Počkej, to není sovička. No nic. Tak tady budeme mít nějaký jiný zvířátko na střeše, který asi na střeše bej nemá, ale bude ho ta střeše. Ne, vodeva. Dobře, dáme to pryč. Ne, počkat. Tohle je sovička. Jedna sovička. Máme tři sovičky. A tady bude mít tamto zvířátko. Proč ne? Fucking hell. Hele, to je naše podpůrka. Ten je hustý. Bydlí tadyhle. Hi. Jak se nese frér. Tak to jo. Pohoda. Jde se na ryby, vole. Sypíš. Pohodka, vole. Ne, pohodka prostě. Zastřelíme ovci u toho a je to úplně nejvíc pohodka. Sypíš. Levelínek. Fucking hell, jsou tady zase ty prdí. Tyvo, tady zvířáte. Hustý. What the? Se prostě neperete s nima, to je tak kurevský efekt. Oh. What the? What in the? Nech to být mojí šišinku. Jděte po nich, ty vole, po kurvách. Přípáci pojebaný. To sobiško košišky. No je to zbytek, tady napadá do díry a je klid. Proto jsem tady tu díru udělal, ale košiška to spadnou neměla, ty vole. Dobře to nějak. To dáte, to víš, jo. A je to, vole. Easy business. Já jsem na líče pastě, takže tady bude klid. To víš. To je pohoda. Easy, vole, easy business. To je, co mi to tady roste za bordel, kurva. To pečo. Pavoušek. A kurva. No do prdele. Jesus, klid. Fucking hell. Zabijem to? Zabijte to. Šupem. No ale museli byste se trefit. Pavoušky ne, ty vole, pavoušky tady nemůžeme mít. Podívej se, co tady dělají za chlív. Uch. Ty vole, prokopali jsme se k nějakému turbo zombic, zombíkobosovi. Kurva, a už skoro utekla další hodina, do prdele, jak dlouho už tady sedím, vole. Skutku.
kurva, oni jdou z druhé strany. Tak teď všichni zahynem. Já tady na ně vykopal díru jako prasu. Všechno zbytečný. Tak jdem na to. Ty vole, to možná dáme. Že jo. Pojď na pohodku. Easy business. No jo, jak se k němu dostaneme, ty vole. A tady je taky něco sakra divného. Ježíši Kriste. Dobře. No než bych si posvítil na tohle pána, tak zkusíme se k němu nějak prokutat nebo něco. Oh yeah! Tak kde jste, vole, prdí? Co? Easy. Podle mě prostě musí napadat tady do té díry a jsou v piči. Mohl jsem jim tam dát nějaký světýlka, abych na ně viděl, ale co jako? Že tam budu spát světýlka, ne? No, co? Ani tam nedojdete, ne? Co? Dojdete. No, ty spadnete dolů a je po piči. Aha. Oni umí dělat takový nějaký mostíky, či co? Síláš prdel, co to má být? Jak se to stalo? To prostě nemůžete rozbít, ne? Nebo můžete? Dobře. Když toho umře košíčka, ty vole. Hej! A dost, ty vole. Tak to nebyl nejlepší nápad, ty vole, neběhejte tam takhle. Hodíte držku. To ješ. Už to bude dobré. Už je tady Vladimír Špidla, už to bude dobré. Čekrál, tak to bych to musel udělat asi dvojitý, ty vole, abych jako... To je výprc. Já myslel, že ti mám jako vyřeší, no. Ale on je to taky každou noc těžší, no, zase, takže, jasný. Hej! Jsem tam dělal bordel. Ale to ne. Šikovní jste, šikovní. No, tady to pak spravíme nějak. Fuh, vole. A máme to, vole, hazmatí lapka. Až to vykraftějí, tak to sem fláknem. A uvidíme, co to dělá, vole. No, jsem zvědavej. Nepičujte. Čekuju, jak už to tady rozjíždíme. Ty vole, ty pavci si tady dělají, co chtějí úplně. OK. Menší ojebík. Tak pánovi, ty vole, no furt ještě nevím, jak se k němu jako dostanem. Až ty dveře asi nepůjdeme tak odevřít. Až je tam tadyhle to zrůdnost. No uvidíme, uvidíme. Než tam prdem tu lapku, ale. To jsem takhle prdnem. Wow, OK. Ještě světýlko. Nebo dvě.
Hustý. No krásný to tady máte. Co s tím jako budeme dělat? Nevíme. Už je tady toho trošku přinasráno. Tyhle, tady u týpka se dá za ty bodíky, co dostáváš za úkoly, kupovat různý divočárny. Tam jsem potřeboval workshop, že jo? Tak já se prostě koupím. A neptal. A zjistím, kde je teda. Tady. Šup. Kde tě máme? Ho? Jo. Jo, oni musí ještě přinést. On se tady prostě válí. Jesus. Ty vole, už do toho čumím asi 6 hodin. Takže... už se na to asi vyserem. Za minutu přijdou poslední hovada. Nebo poslední. Poslední dneska, na to seru. Pak se ještě zkusíme podívat tam za tím chlapíkem a uvidíme. Ty vole, ale docela jako slušný, ne už. Jsem docela rozjetej na to, že... no už jsem skoro na dně, ty vole, tady. Já vím, že to nestášíte, ale musíme to dožrat. Prdele. Už to tady. Dobrý. Dobrý. Hovdí vádí samý. Dobrý už, ne? Stačí, ne, ty vole? Já myslím, že tohle je má zpomalit, nebo zastavit, nebo jim ubrat, nebo něco. To mi to úplně uprdele. Aha. Tak to je výprd. No je, pojďte vole. Já vás tady rád uvítám. Mydle se to hlava nehlava. Ještě tam další. A je to jo. Není. To už jsem tu mrzácí, vole. Pohodka úplně. Ty vole, tak to bylo zase o ničem. Tak oni už jsou naduplí, no, ty vole, jsem se snažil. No, tak to bychom měli, ty vole. Tak počkáme, až se trošku vyléčej a vlítneme ještě tam na to. Ty vole, tak to zkusíme, teď nás vole habaděj, to půjde. Tak
Jděte na něj, nějak. Ty vole, takový komando. Uoooo, jdeme na něj. Yeah! Ty péča. Aha. Ty král, tak to asi ne, no. Já bych potřeboval zrušit ten příkaz, už na něj neútočte prostě. Chápeš? Nedáte si říct? Tak to prostě budete muset asi nějak zvládnout, no. Tak oni se vždycky utečou, když mají málo životů, no, tak... Postupně by to nějak ujebat mohli. Možná. Možná taky ne. Ty král, jsme dostali po prdeli. Ne, on umřel. To mi ho vyndej. Na jakým zruším to útočení, vole? Kurník. Fucking hell. To prostě jako nejde. Jako nejde to? Takhle to jde. Akorát u něj to nejde. Jo, už to jde. Tak nic, no. Ty pičo. Tak to jsme dostali jako těžce po piči. To se ani nejsem jistý, jestli jako nějak tyhle... To asi jako úplně nedáme, no, tady to. Co děláš, vole? Pal do piči. Pozbíjí věci po mrtvých kamarádech a pryč. Ty vole, to je oser. No nic. Tak jo. Tak čus. Dobrou noc.